Městská knihovna Janovice nad Úhlavou se jako již tradičně zapojila do celostátní akce Týden knihoven. V rámci tohoto týdne pořádáme řadu akcí pro čtenáře i návštěvníky knihovny. Tento týden zahájí naše knihovna ve spolupráci s Natálií Vítovcovou víkendovým tvořením s názvem Tvoří celá rodina. Ve dnech 3. a 4. října vždy od 10 do 17 hodin můžete přijít tvořit do sportovní haly za městským úřadem v Janovicích nad Úhlavou. A na co se můžete těšit? Připravili jsme pro vás knihovnické tvoření, kde si budete moci vyrobit záložky do knihy z papíru nebo ze dřeva a procvičíte si logiku a důvtip s Kateřinou Wagnerovou. Dále si budete moci vyrobit šperky z pistácí, zvířátka ze sena, zapichovaný patchwork, sněžítka, podzimní a zimní dekorace, svícny, malovaná trička, vánoční ozdoby ze stány, dřeva i korálků a mnoho dalšího. V sobotu v 11 hodin a ve 3 hodiny odpoledne jsme si pro vás připravili módní přehlídku oděvu a kram. Na místě si můžete zakoupit materiál pro další tvoření. Můžete přijít načerpat inspiraci, něco si vyrobit, anebo u kávy popovídat s přáteli. Těšíme se na vás v Janovicích nad Úhlavou.